Tak v té druhé už ano, nejprve takhle Březina, těžko říct, jestli chtěně našel hokejku Daniela Jindráka a předovský hrdina dnešního utkání se trefil poprvé. Jenže Zlín ještě ve druhé třetině otočil vývoj utkání ve svůj prospěch. Pospíšilova teď nejprve skončila na tyči, pak ale zkušený zlínský útočník dal svůj první gol v sezóně a srovnal na 1-1. No a tady už první gol ve zlínském dresu pro finskou posilu Beranů, Mikko Salmia, 2-1. Tady měl obrovskou šanci na srovnání David Chroboček, ale netrefil prázdnou bránu. Ve třetí třetině ještě tale šance pro Pauka, ale ten netrefil kotouč. Pechanec potom v přesilovce takhle našel Jiřího Krysla a ten taktéž svým prvním golem v sezóně srovnal na 2-2. Vypadalo to, že se půjde do prodloužení už nyní, jenže puk si o chvíli později vyměnili Sis s Denisem Kindlem a Denis Kindl v předposlední minutě zápasu dával na 3-2 pro Zlín, jenže necelé 4 sekundy před koncem přišla tahle střela Vojtěcha Zeleňáka a teč Daniela Jindráka a Přerov poslal duel zaslouženě do prodloužení, ve kterém se hrálo nějakých 27 sekund a David Březina si nabrusil mezi kruhy a nádhernou přesnou ranou rozhodl o dnešní výhře Přerova na ledě Zlína 4-3. Zubři si tedy vedou.